Jsme na pražském proseku v ulici Šluknovská a tady udělali výkop, což se běžně děje. Dali tady zábranu, ale ta zábrana jaksi nebrání malým dětem, aby se tam dostali. Že teďka moje dcera tam zrovna leze. Zuzko, vylez. Tak. A půjdeme se podívat dál. Je to cesta do školky, kudy denně chodí desítky dětí. Tamhle už školku vidíme. A je tam ještě jedna díra, která i zasahuje celkem dost do chodníku a zábrana je stejná. A kdyby tam holka zkusila jít, tak spadne do minimálně dvoumetrový díry. Po televizi prima Šošanka budu napínat.